Zdravím lidi, vítám vás u třetího dílu Jan Geny. Dneska mám v plánu odjet autem na Neumal. Nebudu to zjistovat a jdeme dál. Ten první. Dokonce se vám podaří odjet autem. Nevím, co mám vyskovat. Kouním bez volku, že to nás přijeli. To je skvělý zasadek, lidi. Takový klidný. A jednou tohle. OK, druhý den. Toto bylo trošku jinak než v minulém videu. Tak zkusíme dneska odjet tím autem, jako nevím, co mi povedá. Tak různě, hej, jaká je to, ten si budu potřebovat. No. Radši jdu na hoju, proto. Nejdřív. To by mohla být minuta. Mm-hmm.
rozumím, skvělý. No, jako vždy. A nevím, kdy už se mi to stalo. Zatím si to oběhnám. Jako popravdě jen 6 minut, už asi nějakých, skoro 7. Sledí tu, to byla už minuta a já jsem tady pustil to rozhle. Tak. No a dělej to, ne? To je tak tak. Musím se jít podívat tady. Nic zajímavého. Sám bez růž. Štěš mě. Nedržím. Pojďme si rovnou tady, protože... Nic mi to nehrát, protože tady vždycky nic nevím. A, už od telefonu pěta. Shotguny. To je nic. Máš, to je ruku. To se tam někde hýbe s tím masíčkem. Takže já jsem z úplně hemel, ale to mi nejde, ale to mám, kde jsme nechali, jo. Už je tady. Prosím, mám tady. Jo, už to vidím. Pojď. Už jsem jít také kůži. Co na mě přišlo? No, skvělý. Ale teď mi nemohla vidět, takže to jsem vyhou.
dobrý, jo. Já ne. Tak. Tak, tak, to bylo. Jo, ale my to znovu mám. A dobra. To se vidím, že tady přibývají pastičku. Pěkně, pěkně směřená. O, na minutu, já ti dám na minutu. Tak, tady on si říct, Galzonu, tady je, tam je to, prostě. Potom si, potom půjdem. Jasně, ještě tady zhodíme něco. Tak skvělý. Ježiš, to se poslal. Tak skvělý, ale musel jsem tady poslat něco. Tak. To je to milounik. Tak. To je to zdál. To je to zdál. Pojď. Jo, mám takhle play hide and seek. Ale dívejte. Už si mě nevšimne. A tady jsem se skutil. Tak jdeme do toho. Tak pojďme. Zkusme to nějak udělat. Cože? To mě tady na tomhle nejvíc štve, že nejvíc na mě na tomhle štve. Počkáme. Co jdu? Co jdu? Co jdu? Co jdu? Co jdu?
kontrole. Tohle. Jde nahoru. Tak jdeme, jdeme. Jdeme. No, bez vodu, ne, můžu čekat. Tak jdeme. Nejhýbe se tu jako nějaká ohjelá babka. Mm-hmm. On se tu tvoje dohýde jako, ale... To jsme viděli ten... Teďko nevím. Jo. Kód. Nice. Jedině, co vám zbývá? Aha. Tak mi to zkusneme, ale jenom ani... A jí... Zase vezmu. S autem. Ale... Budu se zažít autem. Že nemůžeme štípačky. To je problém. Štípačky. No to je mnohem lepší. To jak mi zabila. To je lidi. No, můžeme,
Tak. Dobré. A já už nemůžu být ještě, počkej. To by mohlo to napadnout. Můj můžu být nahoře. A, počkej. Můj můžu být tady. No to je tady, tak nevím. No co jsem si mohl myslet? Špečky jsou tady. No to je, co? Kurno zostali nám. Tak, jdeme chodou. Máčení. Aha, ona byla za mnou, já jsem si ani nevšiml. A ještě říkám, kde je. No, čtvrtý den. Skvělý. Ať to dopadne dobře. Ať nechcipnem, prosím. Nechci zkusit nic jen, jo. Utočím zase bez mě. Nice. A dělej. Jo. Masivky. A zase utočím bez mě, no, nevadí. Nevadí lidi. Zase lidi zase bez mě, jsme utekli. Nevadí to zase někdy. V dalším dílu, pokusíme se zase od to auto. To bylo trošku na dveře ty součástky, ale v pohodě. Zase s váma asi loučím a zase u dalšího dílu.